Vánoce na Hranickém náměstí. Mikulášská nadílka městské policie letos nebude. Potravinová sbírka opět překonala rekord. U Polomu vzniknou dvě velká odpočívadla. Tradiční vánoční výstava v galerii M plus M. Dobrý den, vítám vás u Hranického televizního zpravodajství. Adventní období začalo a my pro vás máme dobrou zprávu. I přes koronavirovou nejistotu ožije předvánoční atmosféra také v centru města. I když o něco decentněji, než jsme zvyklí. Je třeba si uvědomit, že tady tyto Vánoce budou jako výjimečné. Já doufám, že jsou to první a poslední takovéto zcela mimořádné Vánoce, které ve všech rodinách budou mít i nějaké takové dopady. Nicméně to, co jsme původně plánovali jako město pro naše občany, tak bohužel z velké části jsme museli oželet z důvodu těch hygienických předpisů, ale nicméně chtěli jsme, aby Hranické náměstí se stalo alespoň cílem takových těch rodinných procházek, kdy rodiny s dětmi tady budou moci načerpat předvánoční atmosféru a odnést ji do svých příbytků. Co tedy z toho bohaté programu, který jsme původně plánovali, nakonec zůstalo. Tak samozřejmě je to vánoční strom. K plánu máme 6 stánků, ve kterých by se prodával punč, ovšem samozřejmě za předpokladu, že ty hygienické předpisy se v brzké době uvolní. V tuto chvíli to vypadá tak, že asi dojde k tomu uvolnění, takže stánky budou nainstalované, budou nachystané, budou mít vánoční výzdobu. Takovou atrakcí bude Betlém Jiřího. Je to jiný Betlém, než na který jsme byli zvyklí v minulých letech. Bude se jednat o 22 figur, barevných, takových jako realistických, zajímavých. Tento Betlém většinou si dopřávala velká města a v tomto roce jsme se rozhodli, že si ho dopřejeme i v Hranicích. Chtěli bychom, aby tu bylo zhruba takových 6-7 nějakých zastavení pro návštěvy rodin. Jedno z nich bude i strom, který jsme nazvali Vánoční inspiromát. Je to strom, který místo listů bude mít lístečky, na kterých budou různé vánoční inspirace, ať už se bude jednat o nějaké citáty nebo recepty a podobně. Dále tady budou obří šachy, kde návštěvníci si budou moci zahrát šachovou partii. I tyto šachy budou dozdobeny vánočně, budou mít na sobě takové vánočního oblečení. No a děvčata v městských kulturních zařízeních vyrobila zlepenky a namalovala a nazdobila nádherné vánoční soby, které taky budou přispívat k atmosféře tady tohoto náměstí. Pakliže budou tedy ty stánky otevřené, tak tu náladu bude vytvářet ještě reprodukovaná hudba. Já bych v této souvislosti chtěl moc poděkovat zaměstnancům městských kulturních zařízení, kteří právě v této době se snaží vytvořit pro naše spoluobčany tady tuto vánoční atmosféru a v tom jejich úsilí je zhmotněno hodně myšlenek, hodně práce a řekl bych i takové radosti z toho, že můžou naplnit nějaká očekávání, zvláště děti. Zatímco o vánoční náladu na náměstí tak nakonec nepřijdeme, tradiční mikulášskou nadílku ve dvoraně zámku letos bohužel oželet musíme. Víc už než 20 let děláme akci mikulášskou nadílku, bohužel v letošním roce ji musíme kvůli koronavirovým opatřením vynechat a omlouvám se lidem, že tato akce nebude. 5. prosince tak zůstane dvorana zámku prázdná. Díky našemu archivu se ale můžeme podívat alespoň na jednu z předešlých nadílek, kdy to tady praskalo ve švech. Již tradičně zavítal Mikuláš se svou družinou také do dvorany zámku, kde na něj v nedělní odpoledne čekala nejméně 100 dětí. A jako Mikuláš jsem přišel už po několikáté, je to už hodně dlouho, co tady chodím za dětma. A zatím se mi podařilo obdarovat samé hodné děti, zatím ani jedno nebylo zlobivé, takže po každé čerti šli do pekla s prázdnou. A jsem rád, že letos je tomu tak opět a čerti si neodnesli žádné dítě sebou do pekla. Policejní Mikuláš tedy letos nadělovat nebude. Nadělovat však nemusí vždycky jenom Mikuláš nebo Ježíšek. Někdy se toho ujmou i sami lidi. Třeba štědří dárci, kteří se zapojili do letošní potravinové sbírky. Všechny diváky srdečně zdravím z hypermarketu Albert, kde dnes probíhá potravinová sbírka. Vzhledem k tomu, že na jaře nemohla proběhnout, tak už jsme měli poměrně velký nedostatek v naší výdejně potravin, která slouží všem potřebným lidem. Takže dnes jsme rádi, že ta potravinová sbírka může probíhat a jsme rádi, že dosavadním z průběhu probíhá velmi dobře. Lidé jsou velmi ochotní a my se těšíme z toho, že budeme moct ten výtěžek použít do dalšího období minimálně půl roku. Mezi štědrými dárci je každoročně také paní Bohumila Bártová z nedalekého Rakova, která do sbírky věnovala rovnou celý nákupní vozík. My přispíváme každý rok, protože sbírka je velmi důležitá a víme, že spousta lidí v této těžké době nemá ty příjmy a proto je velmi důležité si pomáhat, obzvlášť před Vánoci. Takže určitě každá troška, kterou můžeme přispět, tak rádi přispějeme. Jsou však i lidé, kteří se na sbírku dívají skeptičtěji a k pomoci potřebným vyzývají především stát. Tahle ta sbírka se mi moc nelíbí. Já si myslím, že tohle by měl zařizovat stát a ne my lidi. Je to ponižující pro ty, co to mají dostat, nebo já nevím, je to připadá jako jak žebráci, protože znám rodinu, kde je 6 dětí, já jim pomáhám každý měsíc. A ne, když se udělá sbírka dvakrát do roka, že to k něčemu pomůže. Dokud se však stát nezačne lépe starat, zůstane pomoc na nás lidech a podobných sbírkách. A aby taková sbírka mohla být úspěšná, jsou potřeba nejen dárci, ale také dobrovolníci, kteří zajišťují její průběh. V letošním roce se jako dobrovolník účastním potravinové sbírky poprvé a musím teda říct, že jsem nadšená z lidí, jak jsou ochotní, byť kolikrát je vidět, že sami moc peněz nemají, tak i nějakým málem chtějí přispět. Někteří se i omlouvají, že si třeba vzali málo peněz nebo malý košík, tak jedou dvakrát do obchodu. Opravdu jsem z toho nadšená a všem, kteří se zapojili, moc děkuju. Organizaci potravinové sbírky se Charita Hranice zúčastnila již po třetí za sebou a v tom letošním ročníku jsme byli velmi milé překvapeni tím výsledkem. V období, kdy prožíváme všichni tu koronavirovou nákazu, se ukázalo, že pomoc lidí je opět veliká. Byli jsme velice překvapeni štědrostí a ochotou lidí pomáhat a vybralo se rekordní množství 2 tun potravin a asi 100 kg drogistického zboží. Zároveň bych chtěl poděkovat všem, kteří se na organizaci a průběhu potravinové sbírky letos podíleli, ať už to byli dobrovolníci, kteří nám pomáhali při výběru a třídění potravin, nebo zaměstnanci hypermarketu Albert. A samozřejmě to největší poděkování patří vám, dárcům. Výtěžek tady z hypermarketu Albert zůstává ve 100% v naší charitě a slouží výhradně pro obyvatelstvo našeho regionu, ať už to jsou osoby bezdomová, osoby v nouzi nebo osamělí seniori. Takže vše, co se tady dnes vybere, zůstává v našem regionu. V nadcházejících letech bychom se snad konečně měli dočkat dlouho slibované palačovské spojky. A právě to je jeden z důvodů, proč Ředitelství silnic a dálnic připravuje výstavbu 2 nových odpočívadel s veškerým příslušenstvím u nedaleké obce Polom. Stojíme u dálnice D48 u obce Polom. Právě v těchto místech by v následujících letech měla vzniknout 2 nová odpočívadla pro téměř 200 aut. Plánované odpočívky v obou směrech dálnice D48 nabídnou řidičům všech kategorií aut možnost parkování, doplnění pohonných hmot, občerstvení, ale i pohyb a relaxaci. Kapacita moderního stání je navržena pro 180 vozidel. 2 místa navíc vzniknou za účelem kontrolní činnosti Policie České republiky. Míru obsazenosti parkoviště pohlídá sledovací systém signalizující využití vytyčeného prostoru. Typově středně velké odpočívky budou po celém obvodu oploceny a pocit jistoty podpoří i bezpečnostní kamery. Předpokládané zahájení novostavby vychází na rok 2025, aktuálně probíhají důležitá jednání. Na základě žádosti obce Polom byla prověřena možnost posunu stavby do míst mimoúrovňové křižovatky Dub. Objektivní prověření alternativu ovšem nedoporučilo, protože v navrhovaném místě není možné projekt fyzicky realizovat. Jednání komplikuje zároveň i pandemická situace, přesto ale věříme v dodržení termínu. Ředitelství silnic a dálnic plánuje zprovoznění odpočívek v roce 2026. V době zpracování technické studie, což byl rok 2017, vycházela stavba zhruba na 201 milion korun bez daně. Pořád ještě máte možnost podávat své připomínky a návrhy k plánu udržitelné městské mobility. Plán udržitelné mobility je strategický dokument, o který se město opírá a bude opírat několik dalších let, a jeho význam je v tom, že dává dohromady všechny náměty a potřeby v oblasti dopravy města do jednoho balíku, do jednoho celku, a ten komplexně posuzuje. To znamená, výstupem není jenom souhrn nějakých jednotlivých námětů na řešení dopravy v Hranicích, ale je to jejich posouzení v souvislostech a nějaká hierarchizace. To znamená, na základě toho plánu mobility my jednak jsme schopni lépe než u jednotlivých akcí zjistit, co vlastně občané potřebují, a vyhodnotit, jak ty věci budou spolupůsobit, které by měli dostat přednost a které můžeme upozadit. Jsme aktuálně ve fázi dokončování návrhové části plánu udržitelné městské mobility, protože vzhledem k epidemiologické situaci nemůžeme udělat klasické veřejné projednání, tak jsme to připravili tím způsobem, že jsme natočili krátké video, na kterém se objasňuje ta návrhová část, a k němu existuje kompletní výkresová dokumentace, kde si ty návrhy můžete prohlédnout podrobně. Budeme rádi, když jako reakci nám napíšete vaše náměty, připomínky, podněty, a my je ve druhé fázi tohoto neoficiálního či netradičního veřejného projednání vyhodnotíme a opět vám dáme vědět, kam jsme dospěli. Ještě než se rozloučíme, pojďme se společně tak jako každý rok naladit na Vánoce do galerie M plus M. Ani momentální složitá situace nezabránila galeristce Aničce Musilové v uspořádání tradiční vánoční výstavy tady v galerii M plus M. I v tomto smutném čase musíme hledat kousek radosti, a tím vlastně i těmi malými radostmi se krmit, jo. Prostě sedět a koukat někde do stropu, nic nedělat, tak je vždycky lepší v tenhle špatný, jo, smutný čas prostě něco dělat, jo. A já si říkám prostě, i když nemůžou to stovky lidí navštívit nebo tisíce, jak jsme zvykli, tak aspoň kolem jdoucí, nebo aspoň když někdo o naší galerii zavadí. A já strašně moc děkuji všem, kteří našli odvahu sem něco dát. I když je to v nouzovém stavu, v takovém i v našem nouzovém trošku chudobnějším provedení, tak já myslím, že i takto kousek radosti lidem udělá. Dnešní zprávy jsou za námi. Vánoční strom už nám tedy svítí a když se na něj půjdete podívat, třeba tam na vás nakonec bude čekat i nějaký ten punč. Takže já se na vás opět těším za týden. Nashledanou.